Po přípravné fázi jsme právě dnes vstoupili do provozu s omezením, dost výrazným omezením, i když stále pořád jsou 2 jízdní pruhy pro každý směr tady u Mladé Boleslavi na D10, tak ode dneška budeme pracovat, předpokládám, někdy do října, podle toho, jak nás pustí počasí a jestli se nevyskytne na stavbě nějaké nepříjemné technické překvapení, tak budeme vyměňovat za prvé asfalt, to znamená vozovku, a to do hloubky 120 mm, to znamená skutečně vyměníme všechny 3 vrstvy, to znamená ložnou, podkladní a obrusnou. Tady totiž jezdí 40 000 vozidel denně podle posledního sčítání dopravy. Teď už to možná bude i o něco víc, s tím, že 20% z toho je těžký náklad, takže samozřejmě na té vozovce se to podepíše. No ale kromě toho, když už tady to omezení máme, tak samozřejmě sloučíme úplně všechny ty práce, které tady potřebujeme udělat, aby jsme je neodkládali na nějakou pozdější dobu a znovu neopakovali omezení pro řidiče. Takže budou se tady dělat, řekněme, úplně nové mostní dilatace na 2 mostech. Vyměníme, částečně renovujeme některé panely na protihlukových stěnách. Zároveň vyměníme poškozená svodidla, těch bude zhruba tak tady na tom úseku, který má téměř 3,5 km, nějakých 20%. No a potom samozřejmě se budeme věnovat velmi intenzivně odvodní a tady tomu, řekněme, vodohospodářskému systému, protože pouze suchá dálnice bez louží je bezpečná dálnice. Jsou tady připravené etapy, dojde i ke změně toho omezení, je třeba, aby řidiči skutečně nejezdili po paměti po tom prvním týdnu, ale věnovali pozornost to, jak se budeme posouvat. Oni se budou posouvat i ty pracoviště, protože s těmi, například teďka, když vlastně odebíráme frézami ten povrch, teď jsou tady 2 veliké frézy a 20 nákladních aut, tak samozřejmě ten pohyb je zároveň na té dálnici, kde je provoz. To znamená skutečně jak od nás, od stavby, tak ale od řidičů to bude žádat opravdu velikou pozornost. Ředitelství silnic a dálnic vysoutěžilo tady tu stavbu za celkem velmi dobrou cenu pro státní pokladnu. Je to 47 milionů korun, je to 3,5 kilometru, prakticky řekněme kompletní obměny jak vozovky, tak samozřejmě i té dálniční infrastruktury.